Cenu města Vsetína za rok 2022 získá paní Zdeňka Straškrabová. Právě tak to rozhodli svým hlasováním vsetínští zastupitelé na svém posledním zasedání. Volba byla jednomyslná. Podle starosty města Jiřího Čunka si otázka, proč právě Zdeňka Straškrabová, stojí úplně jinak. Pro vsetíňáky otázka, proč Zdeňka Straškrabová, vlastně je spíš otázka, proč ještě ji nedostala tu cenu. Pravdou je, že to je nejenom známá folkloristka, současnice vlastně těch nejlepších muzikantů tady. To, že volba byla skutečně jednomyslná, podtrhla i diskuze k jednacímu bodu, která vlastně nebyla, protože je tady všeobecný konsenzus s tímto jménem, tak to byl důvod, proč se rada rozhodla doporučit zastupitelstvu právě Zdeňku Straškrabovou. Zdeňka Straškrabová se narodila v roce 1934 v Brně. V roce 1940 se její rodina přestěhovala na Vsetín. Svůj folklorní život spojila nejen se souborem Vsacan, ale také se soubory Broln nebo Technik. Spolupracovala také s rozhlasem a televizí. V roce 2004 jí bylo uděleno čestné občanství města Vsetína za přínos v oblasti kultury. Kdyby vlastně se měla předávat cena, to už víte, nebo se to teprve bude plánovat, případně kde to bude? Tak bude to zase při nějaké slavnostní příležitosti. Myslím si, že teď to ještě není naplánováno, ale vzhledem k tomu, že těch kulturních akcí během tohoto pololetí bude víc, tak určitě cena města Vsetína bude v rámci spojena s nějakou kulturní akcí.